Suchá, velmi suchá louka na kyselém písku, v níž se vyskytují tady takovéto pěkné rostliny. To jsou světlíky, rod Euphrasia, což jsou jedny z našich poloparazitických rostlin, jejichž identifikace je výrazně komplikovaná. Já jsem byl nedávno poučen, takže teď mohu dělat chytrého pána pro základní identifikaci jednotlivých druhů světlíků. Tady tenhle, když se podíváme pořádně zblízka, tak zjistíme, že listeny, stejně tak kalichy, nejsou žlaznatě chlupaté. A když bychom se podívali dolů úplně na listy, tak ty taktéž nejsou žlaznatě chlupaté. Takže ten světlík nebude patřit do okruhu světlíku lékařského Euphrasia officinalis nebo rostkoviana, ale bude patřit do jiné skupiny. Květy v porovnání s mými prsty tak nejsou úplně nejmenší, ale současně nejsou tak velké jako u Euphrasia rostkoviana nebo nemorosa. Takže já bych si dovolil tvrdit, že tady tento druh je jedním z těch našich hojnějších, který roste právě na tady takovýchto typech smilkových, velmi teplých, kyselých a současně velmi suchých trávníků při okrajích lesů a podobně. A je to světlík tuhý, Euphrasia stricta. Dalším takovým znakem, který nám k tomu může říci, tak je charakter těch bočních lodych, které u tady tohohle z toho druhu tak vyrůstají prakticky potom rovnoběžně s tou hlavní lodyhou. Takže tady ten druh se jmenuje Euphrasia stricta, troufl bych si tvrdit téměř s jistotou, světlík tuhý, který patří k těm hojnějším druhům v naší květeně.